už jsem drzej! Musím říct, že ten život je fakt na hovno. Ty máš tenhle výhled a jsi stříhal. Zrče! Zrče! Co dělají? Můžu se zeptat jako, kolik vám platí, nebo? Čau, já jsem Mili a tohle je můj první drink. Nalejte mi ten drink, vole. Co se to děje? Jsem úplně na srač. Přežili jsme. Bylo to krásný a bylo toho za mě jedno z nejlepších zdrčí, na kterém jsme kdy byli. Selaví, tímto končí vám, to mě nebaví, hrajte ještě dál naposledy.